Ale bylo by to skvělý. Nikdo by nás neviděl. A hlavně, mohli bychom domů přijít, kolik bychom chtěli. To se nestane. No ale holky, představte si, kdyby tam přišlo 5 krásných kluků. Prostě ajdi radši si stoupni, jo? To nám tady složíš. Ale tam si to bude dokonala, ale ještě to tak uskutečně. A holky, co by nám ten disc jockey měl zahrát? Něco napsat? Já mám. Ale co? Já jeden nápad mám. Co takhle? Dívčí pán!